Musíš dát úvod. Musíš dát úvod. Takže. Aneta. MC Aneta. Dám vám dobrý beatbox. Povídám vám. Beatbox s klávesama a Michal Janoušek. Papo. Barouhni, jsi tam. Míša, usměv. Dobrý. Můžeme. Dáme vám nejdřív. Co to je? Lítají na nás stíhačky, takže pozor, držte se, bude to brzo. Držte se, stíhačky už letí, letí, a dneska na nás letí. Jaj, Počkej.